Co všechno v dnešním díle uvidíte. Takže já jsem spokojený se dvěma. Že ještě můžu taky zautět do lávy, tam umřít a můžu přijít o všechno, co jsem... A tyhle ty dva díly by byly totálně na prd. Že co jsem všechno na těch, tak by jsem o to přišel, plus ty nástroje a brnko, který mám už asi 150 dílů. Tak. Tak. To by mě naštovat a pořádně o to přijít. Ty pamatuju, jak jsem tenkrát všechno XP. To ještě nebyla ani jedna osmička, že žádný ulehčení enchantování, jestli pořád musím. No! Prdele! Teď o tom mluvím! Kurva! Jak odsaď. Počkejte, tam nápad, tak? Tady ta skurvená láva, ona tam je pod těma šutrama. Tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u 165. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle, jak jste ještě poznali z názvu, tak zase budeme tady pokračovat v průzkumu těchto jeskyní, kde jsme byli už v minulým díle a tenhle ten díl od toho minulého uplynul asi, no více jak týden, ten jsem nahrával 3. října, tak či já si pouštím stopky, dneska teda máme úterý 11. října, takže nějakých 8 dní uplynulo, teďka je 4:10 dopoledne, tak jo, ještě na ty stopky, tak stopky běží a vůbec jsem nehrál za kamerou, jak vidíte, to jsem jenom když jsem skončil, hraje nám pěkná hudba, akorát jsem se teďka ještě před natáčením sehnal souřadnice těch dvou screenů, jak jsem si screenoval ty těch jeskyní, kde ještě budu chtít pokračovat, kam jsme se nevydali, čili ty jsem se ještě sehnal, máme tady na papíře, tak jo, čas můžeme jít na to, že já mám pocit, že tady byla ještě někde nahoře jeskyně. Jo, tady. Tady je. Takže... podle... toho, tak... jo. Ježišmarja, tady je zasadnutá tady ta plvost. Jo, ještě vlastně... tak. Tady jsme hrál s Lenim, tak. A tak, a tady máme nějaký zlato, koukám. Takže mě torče, mám ještě nějaký torče? Já už mám torče zase. Oh my god. No nic, tak doděláme. To je to nejmenší. A dneska jsem se tam chtěl ještě věnovat těmhle těm jeskyní a pak mě napadlo, že by... no vlastně ono se to asi tak odehrálo, že by jsem zase teďka byl v sobotu stream 8. Takže by jsem zase teďka další sobotu, což je... 15. Vychází teda 15. sobota. Sobota, jo, na 15. že by jsem dal stream. A doprošli bychom ten opuštěný důl, co tam byl. Co mi na to? No když vlastně, ono jestli jsem ten stream udělal takovou, no už to proběhlo, až vyjde tady ten díl. Takže jako... a ten důl je tuším někde tamhle nahoru, že já se ještě chci teďka jí podívat sem. Si nahoru tady jsem ještě něco nenechal, A tamhle jsou vlastně ještě kejvky, tady. Tady? Tady tuším ještě něco, ne? Aha! No, to je ten první screen, či já se to můžu rovnou odškrtnout. No, první screen, to je vlastně druhý screen. Ukáž. Ještě souřadnice dá zapnu. Jo, to ty souřadnice. Schválně ani můžu přesně postavit. Ne? Počkat, to je 4. Tohle je přesně ten screen. To je on. Přesně ty souřadnice. To se můžu rovnou odškrtnout a nemůžu se podívat. Tak. Redstony, železo, tráva, končící kejvka, výborně. A tady další rozcestí na dvě trávu, zničíme. Tak. Tak. Hele, lávička a další železo. Ty se dokonce aj přešel. Kdybych se sem přešel podívat, tak bych se ho tady nechal. To je škoda, to je vaš škoda. Tady nechat. No, už jsme ho tady nenechali, už ho mám u sebe, takže bude hezky do výpalovny. Tak, všechno, asi jo. Ještě železo. No, tak.
Vlastně tady tohle ten kousek, tam protože já zase zajdu, tady koukám celkem dost hlíny, to mě překvapuje tady v té úrovni. Tak. Ještě tady. Hop, dobré. Jo. Sakra. Možná mám s tím natáčením počkat, než si stáhnu ten film a nic, no. Hubičky. Jo, výborně, tohle jsme prošli, tohle máme tu cestu, tady nějaký železo si vezmu potom, když se upácem dozadu ještě. Tak. A začneme vyhazovat první bordel, takže nechci ho pozbírat. Tak. Ale jsme ještě přišel železo, to už. To musím vytěžit. Tak? Tak jsem ještě přešel uhlí. Takže ještě musím vytěžit, protože tady si potom řeknu, no tady jsou točky, až už jsem chodit nemusím, že ono tady bylo ještě železo, ono by tady ještě dostalo uhlí, a že... A tady chce, aby tady dostalo, takže hop. Hop. Já pokračuju zraním s tím texture packem Fateful 64, takže... Tak. Tak, tak, jde všechno. A jaký jak bylo to železo? Jo, se jo. Tak. A no, mě to určitě jsem dávat takhle nemusím. Především kát dřív. Je tady to všechno tak velký, tady je schodba nahoru, ty kráso. Že tady je všechno tak velký. A je to zase vytěžit, tady zase nějaká kousek posvítil, ale zase jdu protěžit. Teď zase ohromný. Tak. Tak. Aha, došlo mě místo na živost, takže zahodíme půstaku štěrku, na co je mi půstaku štěrku. Dobré. Ježišmarja, fakt nevím kam mám jít dřív, ty kráso, hej ty, to prostě kývka, se musí rozdělovat na tři a každá cesta se ještě musí rozdělovat na šest, hej. To je prostě totálně na prd, no na prd, aspoň jsou surky, ale nemusel by tady být tolik rozcestí, člověk pak neví kam jít a nahoru něco vynechá, je to na prd. Tak. Zapis, tam jsem koukám už byl, zlato, uhlí, procesky, no to vypadá dobře, tak. A když se jdu ale podívat sem, tady na tu stranu. Uteč. Nebo ne uteč, odteč. Tak. Tak já tady jeden blok. Tak. Už je tady všechno tak velký. Za to. Beru. Jo, kolik jsem zase přišel tady toče. Víte, už to ztrácím pomalu, ale jistě. Ale redstone, ten jsem tady nechal. To nechci. Jo, tady jsem byl. Nebo nebyl ještě, ale... Myslím, že chci podívat sám, jestli jsem tady všechno vytěžil. No, prostě se na to pojďte, tyhle, tady zase miliarda. Cest, kudy se dá jít. Jo, a tam jsem někde zahazoval, pokud... A tak jsem ještě přišel za to. A jsem si někde zahazoval ten štěrk, ne? Pokud se nepletu. Já jsem ještě nechal koukám, že vezdo nahoře, na stropě, no to je radost. Tak, jsem ráno. Jo, a tady jsem na začátku kousek od toho, že jsem začínal. Ty, tady ještě cest. To je nemožný. Nemožný. No nic, aspoň mám času, řadnicové video, tak jsem se někde přišel to za to, tamhle. Takže, no ještě mám tady jsou řadnice, takže si se tak můžu pomoct na video, kde jsem ještě nechal nějaký rozcestě, ale však jsem se naportoval, protože půjme, nemám šanci si to všechno zapamatovat, kde co bylo. To je bez šance. Na nic, takže, kolik už mám vlastně za to, zase půl staku, paráda. To bude hodit. To asi nad spodu výpalovny. Teďka tohleto uhlí.
Na začátku, ať ho mám. Tak. Tak. Všechno vytěžit, všechno bude moje. Ale jak nad tím tak přemýšlím, tak asi ten stream z toho udělám, z toho průzkumu toho dolu. Přece jenom, že jsme v streamu dole nebyli, takže... Proč to neudělat, že? Vy budete rádi, ale streamy vás baví. Já si myslím, že každý z toho baví. Já se aspoň příští dvě budu moct zase věnovat něčemu jinému. Takže to chci mít pro vás všechny zahotový. A si nejdřív zacpat tady tu vodu, tak. Šup. Vytěženo tady. Jo, teďka vůbec nemám spolu, co to když jsem tady. Aha, to je tady ta cesta, jasně, chápu. OK. Jo, dobrý, takhle by to mělo všechno být. A je, že se taková levňová cesta potom rozděluje na dalších pět. Tak, co zahodíme teď? Jo, už jsem měl tak štěrk, ty krásu, ze kdy? Jo, už jsem ze kdy vlastně, jak jsem tam mikrofon hledal ten spawner, jak jsem kopal ten štěrk. Tam, z toho to určitě bude ten štěrk, co mám u sebe. No, už u sebe nemám, že mu utíká do spawn time, takže... Tak. Sakra, torča, to se spawnout nemusí, jako. Tady to nemusí tikat. Všechno, dobré. A se teďka skočím pro to železo, co tady ještě, ha? Když se mi udělám schod nahoru. Tak, zlato. Jsem to těžit takhle najednou, protože já rád bych to tady potom nechával, že těžíme najednou. Ty lagy to asi bude kvůli tomu, jak stavuju ten film, takže... Ježišmarja, mě tam spadlo do lávy, sakra. Prčit, no nic, aspoň tady můžu zbavit bordelu, takže... Bohem. Tak. Další díra dolů. No to fuck. Já bych jsem věděl. Jo. Že? Tady. Šup, šup, šup. Tady by si osvítit tady to nahoře, tuhle cestu. Tak, tady to zase vede někam dolů. Vy. Ty vole! Na to srandu už ze mě, já už to... Proč to je všechno tak velký? Co mi tady někdo říct, proč je všechno tak velký? No nic. Zvládu do těch menších nejdřív. Tak. Co já říkám tady, tak. Wow, oh, wow, tam ještě ne. Nejdřív těžit. Nejdřív, že to uhlí, já tady ani nezapomenu. Tak. Tak, paráda. Hop. No. A co zahodíme? Jak klidně zahodím asi ty šutry, co? No, já ne. Šutry říkám. Tak. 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 Jasně, hele, redstone. Takže tady to je všechno. Takže jdeme to asi polej teďka. Sakra, mi zmizá voda. Tak. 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 Paráda, všechno vytěžit, všechno bude moje, ještě dneska, tak. Tak. RS, tak pojď. Ten se taky hodí. Víš, nevím na co, ale hodí se určitě. Já zase plno, že... Šup, a za chvilku mám nějakou bloky, bych to tak viděl. Tak. Tak. Dopolej tady ten kousek, šup. Ona se takhle hodí, tam to bude zkoumávání. Hlavně by to mělo patřit mezi základní výbavu, kdyby jsou to takhle do esky. Nebo do branchmineu.
Tak, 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 toho. Chtěláme dozadu, já vím, ale tenhle kousek teďka máme, zase plno. Tak, dobré. Železo, vůbec jsem si neuvědomil, že tam ještě mohla být láva, že by mi to do ní mohlo zaučet. A naštěstí tam nebyla, takže to mám u sebe to železo. A budeme moci jít do vypalovny. No, a až tady ty jeskyně neproskoumá, tak budu moc prohlásit vyloženě projekt Základna na planinách za hotový. Tady to je poslední část, doprosvětli podzemí, takže jo, a jdeme dělat kovobloky, takže ho, na chvilku torče stranou. Tak, zbírat ten kou, co tu je. A ty jsem třeba torči, no. Šup, šup, šup. Šup, to jsem nechal na torče potom, šup, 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 a stakou bloku dáme. A přeneště, si mám rozložit ještě tady ty dva staky, ale na to kašlu zatím. Nechám si to až natěžím další. Tak. Dobře, vozo. A bacha, může tam být láva. A dobrý, není. Čekejte. Někdy ještě určitě bude další. Asi ne. Jsem předtím, že by tam byly jenom dvě. Další, paráda. To se též bere, to je taky pěkný matroš. Hezky to cinká, když to vytěžím. Mám ho? Jednoduchý způsob, jak to zjistit, já mám. A jíka tady to zahodím někam do díry, takže ho. A jde spavnice. Tvůj osud je mi ukraden. A tady ještě něco je dozadu. Ale nic moc velkého, že to jenom polej a jdu. Jo, polej a jdu. Tak. No tak, dobré. Jo, čili máme tady tu lávu. Já to nechci sebrat. Ale zase tomu nevyhnu, co? No co, šutry se hodí a tohoto fakt nechci to vidí. Diorit. Tak, tak. Tady to jsme prosvětli, teď to vrátím zpátky a jdu prosvětlit ty ostatní, tady co byly. No tady ještě bylo něco, jo tady je, hele, ještě. Aha, já myslel, že jsem tu lávu polil, že to byla ona. Tak ne ještě, no, tak ještě jsem si skočil, se na to podívat a ujistit se, tak. Kde to jsem, a já už někde jsem, paráda, takže to jsme prosvětlili další chodbu tady z těch. Ale tím jsme tady vyrovali já další. No jdu nejdřív prosvět, polej tu malou lávu, sakra toče. Když jdeme na tu malou, hop. Huh, to bylo těsný a jdeme nejdřív sem. Teda, když se to tam za rohem nespojí. Spojí. No co, stejně jdeme nejdřív sem. Tak, co tady? Nic, dobré. Tím líp. A tady něco je. Paráda. Další chodba, o který jsem o něj asi nevěděl. No nic, to je jedno. Každopádně je osvícená. Ježišmarja. Tak tady ne, tak tudy. Lol, mám tam chodit? Asi jo, co? Jo, to je tady to dobré. Tady, tam se musím drápat potom. Poskopávat nebezpečně, ale... Může tam rovnou přejít tady z toho směru. Jsem se bál, že jak tam je láva, že tam je už to lávový patro, přece jenom ta úroveň by na to odpovídala 11. Jsem zvědavý, jestli dneska jedu nějaký dia. A bál jsem se, že bych se musel nebezpečně poskopávat, polejvat to tam a... Tady to bylo všechno takový na prd. Já jsem si říkal, co to je, on to je obsidian. Jsem si říkal, jestli tam není nějaká tmavá jeskyně. A ne, on to je obsidian jenom, takže to je dobré. Šup. A redstone, berem. Hodí se. A kdo tvrdí, že ne, tak... Nikdy asi nehrál Minecraft. Šup. A jdeme na druhou stranu. Tak, nechaj dojde cesta zpátky, šup. Mohli bychom dneska najít nějaký dia, co? No je to dobré. Ale za to, paráda, beru. Tady něco nahoře. Jo, je. Miliarda hub, nějaká lava, nějaká voda.
si postupá po úrovni, teď jsme v této úrovni, takže to dokončíme. Já můžu jako odskakovat, pak to pak tady něco vynechám a bude to napadá, abych nejradši, máme ta voda, že já jdu zastavit ještě. Já ještě jdu zastavit tu vodu. Končíš. Když to říkal jsem ti, že končíš. Tak, něco to berem. Ještě takhle dobře. No, že jo, to tam berem, prosím, to si dneska zajdu. Tak. Konec. A konec. Tak. Tak. Tak, a jaká bude nebezpečný to zlato? Ty vole, a dobrý, chytil jsem ho, nezasvičilo to. Nezasvičilo to, tak je to dobré. A tohle to bude v pohodě, hop. Jo, je to v pohodě a tam to nezasvičilo, což je dobré. Je to znamená, že jsem to chytil. Sice to nevím, jak ho chytil. Říkám, nezasvičil. Je, já nemám puštěný ty titulky, co? Je, tak se ještě pustíme v rychlosti, hop. Abych věděl, co to je. Je to přesně podle toho bloku, lol. Tady není to nějaký tenký? No tak to tady vypadá, počkejte. Aha! No, tak to vypadá hodně dobře. Si klidně půjdu souřadit, ale skinu si to jenom takhle. No, tak to je hodně pěkný. Takže se tam mám zkoušet podívat nebo ne. Ale železo jsem našel. Tak to je co. A já chci ještě jenom podestavět, aby mě to tam nepopadalo. Tak to ne. Vidíte, kopnu. A co najdu železo, tak. Tak, další železo. Máme svou koukám zádu torče, jo. Výborně, sice nejdu. Kde to jsem? Aha! To jsem tady, no tak paráda, to jsem tady na tom, kde jsem předtím slezl. Poutíček od začátku, kde jsem začal dnešní díl, tak to je dobré. My jsme to jako obešli, to se mi líbí. Tak aspoň vím, kam mám potom mít. Nebo kudy mám potom mít, abych to dobře řekl. Správná formulace je hodně důležitá. Sakra, není něco schořelo, protože já mám plný event, že jo. Fuck. A nic. Šup, šup, ještě něco železo. Samozřejmě beru. Tohle tež beru. To se vždycky hodí, tak. To znamená, že to můžu nastrkat do výpalovny, tak. Tak. Já přemýšlím, jak tady na to. Asi takhle, co? Když si zničím dáme ten pěkný, ten pramen, co to vypadá tak dobře, ale to je jedno. Ale nade mnou je voda. Nade mnou prokypuje voda. Počkejte, tady to možná už taky byl. Ne, nebyl, ale... Co jsem? Tak to tady za ten přidělat. Dobré, chytil jsem to, co ne všechno, ale co dál. Já mám zase plno, ty vole. Proto jsem zase ten čas nechytil. Tak. Tak. No. Prostě jsem tam nahoře byl, jak tam to světlo prostě. Ať vím, že mám další čas. Výborně. A tady to ještě. Já rošeně torče. Zůstane mi jedno, sakra, nemohlo to být přesně. Ale výborně, a tamhle jsem byl, čili mám prosvětlenou další část, další chodbu, to jsem tady takhle nejde nechal. Výborně, a to je možná... Počkejte. Ne. Počkejte. 1249. Ne, to není ono. Jsem myslel, jestli nejsem... Ne, jsem tady na tom. Jsem furt tady na těch. Čili ještě odškrtávat ne, protože tam ještě dozadu chodba. Čili ještě tohleto neodškrtávat. Myslím se, ještě budeme muset portovat a musíme zajít tam... Ještě... Tuším, že tam jsou nějaký neosvícený chodby, ale tam ještě neosvícená chodba hlavně. Takže ještě ne. Fuck. Že ještě ta, takže ještě to nemůžu odškrtnout, že tam jsou ještě jenom svícení chodbu. Předčasná radost to předtím byla, no.
Pak, pak, tady, tak. Já se ještě na něco podívám, ha, že by se mi to roztahoval ten film, abych to mohl zavřít, počkejte. Kaš. No je, tohle taky. Jo, paráda, z toho jsem točil, ten chrom můžu zavřít, tak. A je to. A teď to pojede bez lagu, no prosím, 60 fps, jak hnedka se to pozná. Je, tady tohle ještě nevytěženýho. To vezmeme ještě v rychlosti, tak. Tak. Sem. Dobré. Tohle. Dobré. Já tam to jsem teďka přišel, jsem zahazoval ty šutry, jasně. Tak. Další bloky, kou, asi jo, co? Tak, sbírat tohle, všechno, co tam respawne, tak, dobré. Já už jsem si viděl, že těží ten redstone, no. Co ještě vejde, dobré. Mám si tady pro to šup. A to vždycky ještě můžu dělat, já koukám redstone bloky asi. Ne, tohle ne, tak. Tak. Tohle je stack a půl. A tohle se stackne, tak. A teďka tohle, tak. No prosím, pojďte půl stacku redstone bloku, hop. Minimálně půl stacku, no si uděláme 40. 40 určitě. A tohle už nejde, že to takhle, hop. A pojďte, kolik najednou zase máme místa. Paráda, co? A tam to asi už dotěžil. No radši znám ještě skočím pár, jsem tam vážně dotěžil. Ej jo, vypadá to, že jo. Takže tak, hop, hop. Pár nahoře, co mi se myslí, že jsem to doprošel. Jo, jsem vlastně tady, dobré. Oba, jak jsem si to počkrtával, to odškrtnutí, takže asi teďka sem, se skočím podívat sem. A tamhle. Pak se ještě musím vrátit na to velký lávový jezero, tak tam byl ten velký pramen. Ne velký pramen, ale pěkný plamen. Plamen, pramen teda. Vlky, to jsou vlky. Tak. Něco, tam se dá, že něco svítí ještě. A nesvítí, tak. Ještě to zase je. A zlatého beru. Tam hnedka vedle železo, takový dva podobný matroše s podobným vzhledem, kladí se lišej barvou. Tak. Tak, tak. No, já jsem teďka doprošel tady tu chodbu malou, tak to je dobré. A ještě furt tam dozadu mám chodby, sakra. Paráda, hop. Ne, dobré. Co tu máme, tuhletu chodbu, který jsem předtím mluvil, a furt tady ještě tadyto. A ještě někde tady, tuším, byla tady, vlastně. Já jsem říkám, jdeme sem, dáme to zase vzadu svítím, to možná vypadá, že jsem zase byl, nebo tam jenom kvůli ty lávě světlo. Nevím. Teďka zjistíme. Každopádně to můžeme tady... LOL! Další dia. Já zjistě jsem si říkal, najdu dneska dia, nenajdu dneska dia. A co jsem našel? Dia. Vybudovat ještě druhý, co?
Tady je další láva, koukám, ale končí, takže to je paráda. Jenom do pole už. Tak. Máme si tu pro to uhlí. Tak. To je samozřejmě, pokud pod ním zase nebude láva. Sakra. XPčko jsem tam chytil. XPčka chytám, tak aspoň něco. A jít do pole, to pojďte. A to vlastně všechno pochytám. A už si pro ty dia. Takže, z minula. Tak já těžím železo. Ne, já se srandu. Ještě tady vezmu to uhlí a hnedka jdu na ty dia, nebojte. Ráda, tohle bychom měli, tohle tež. Tak, všechno chci, dobré, všechno máme a... Takže z minula jsem natěžil 12 dní, tak pojďme počítat. Jedna kostka, druhá kostka, to je všechno, jenom dvě. To prdele. Fuj, teď mě dala dobře hrko. Fuck. Jenom dvě kostky? Really? A dva diamanty z toho? Really? Tak jo. A nic, i to se počítá. Dva diamanty jsou furt lepší než žádný. Samozřejmě, ale... mohlo to být víc, no. A jak se říká, kdo chce víc, nemá nic. Takže já jsem spokojený se dvěma. Že ještě můžu taky zaučit do lávy, tam umřít, tam můžu přijít o všechno, co jsem... A tyhle ty dva díly by byly totálně... Že stejně, co jsem všechno natěžil, aby jsem o to přišel, plus ty nástroje a brnko, který mám už asi 150 dílů. Tak. Tak. To by mě až toho teda pořádně. O to přijít. Ty pamatuju, jak jsem tenkrát všechno XP. To ještě nebyla ani jedna osmička, že žádný ulehčení ex... enchantování, jste pořád musel... No! Prdele! Teď o tom mluvím! Kurva! Jak odsaď? Počkejte, mám nápad, tak? Prdele! Je tady ta skurvená láva, ale tam je pod těma šutrama. Piče. Ještě jsem teďka o tom mluvil prostě, ty vole. O 20 vteřin tam zahučím, no to prostě... nepochopíte. Říkám, že o tom mluvím, přesně tady o tom scénáři, a co se stane? Zahučím jak debil do lávy. Prostě nejde. No, já si někdo za to třeba, na to bude za 4 roky koukat, jo, jak se byl asi popadat za břicho smíchy, ale... Já jsem se na to teďka vůbec nesmíl. Furt ve mně hrkne, se něco jako dostane. Tak. Dobré. Hop. A se koukám, ještě nechal lapis, takže pro ten svít dojdu. Ne, máme, tohle máme, tohle máme. A já jsem se už ztratil. Tamhle jsem byl, jo. Máme taky, a že teďka tu je cesta ven, pokud se nepletu, jo. Tu je cesta ven. Tady doprosvětlit ještě to obsidian. Tak. A jaka kudy, tam jsem byl. Ano, vzadu jsem nebyl. Pak asi nahoru, co? Bane, odkud jsem přišel. Ne, hele, tady jsou torče. Tady jsou houby. Neříkejte mi, že jsem zase tady. Ne, nejsem tady, jsem někde jinde. Tamhle jsem. Ty lajka vůbec nevím. No jsem se tady ten napis. Já jsem se krát vrátil do toho balky, jak jsem říkal, že jsem tam krásně našel, tak bych se rád do toho vrátil. Já se pamatuju, když jsem šlo. To bom, tady je ten štěrk, počkejte. Ale uhy, já jsem ještě tady přišel, tak. Tam je koukám další uhy, co jsem přišel. Takže to si ještě vytěžím v rychlosti.
Teď už jim, jak jsem dělal ty schody, že by to bylo. Počkej, já tady někde poblíž slyším lávu. Ale redstone jsem tady přešel. Jo, jo. Já se nechci podkopat zase pod sebe, že jo. Tak. No, možná jsem se asi ztratil, už. Goro se už ztratil, Goro neví kudy kam. Počkejte, by to bylo tady to velká místnost stávou. A já si jo, co je to? Jo, teď vlastně zastavoval ten prout, jasně. Já jsem to našel, a nenašel jsem úplně tu začátku, jak jsem byl teď na začátku. Hnedka na začátku dílu, to jsem nenašel ještě. A potom jsem šel nějak tady tudy. Počkám, jsem tady nebyl ještě? Jasně, já jsem šel tady dolů, jasně, už vím, jak to tady bylo, jasně. Tak teďka musím doprosvětlit tohleto. Teď jdeme doprosvětlit tohle, a já se asi brzo budu udělat další mini základní truhlu, a to mám crafty, jak tady taky mám, takže... Brzo budeme dělat asi další mini základní. Šup. Polož to tam. Ne? Máme parádní nevrzající myš. Tak. Tak, dobré. Vole, já už mám zase plno. No i tady na půsta kušu, které mi naprd, když mám doma dvě nebo česti, vlastně tři už možná. Kobostou také. Je mi půsta koupé ukradený. Tak. Dobré. Železo, to jsem tady ještě přešel. Multiplayer, 60 FPS, ale nepadají mě bloky. Klasika. Si chvilku počkat. Jo, takže už vám nebudu žádný na torča, že jsem tam plácnu ještě. Nahoře, je tam chodba nebo není? Já nevím, já se vám podívám, počkejte, hod. Rovnou tady můžu, počkejte, šup. Je to jasně nějaká chodba, jo, je tam chodba, už ji vidím. Tak tam se ještě tady pojádá tady do té horní, ježi. Hele, 70, paráda. Já kam jsem skočil zase dolů pro tohleto. Ten matroš a... Zase můžu jít nahoru, počkat, co udělám. Já jsem možná vyportuju ty dvě perly, počkejte, hop. Tak. Vybírám ten zbytek, šup. Jo. OK. Jo, a tady nahoru. Skoro parkourista. Její s menší pomoci, ale počul jsem to, hop. Prosím konec, prosím konec, prosím konec, prosím konec, prosím konec. Já chci konec, konec. Ještě ne. Ještě ne. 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 Mám jí za co. Jivé. Kolik toho tady ještě bude, no ještě mi navíc buguje světlo. Díky kterému by jsem asi přišel to na uhlí, ale nepřešel. Teď se asi vrátím zase zpátky a dovytěžím to tam v té chodbě, abych na to nezapomněl a... No. Takže teďka se vracíme po světlo a jdeme těžit. Teďka plán na příštích 3 minuty asi. Když mám natočeno, to už natáčíme zase přes půl hodiny vat. Že mi zasnul display. Teď to mám nastavený na 30 minut, takže... Abych zasnul, než já už se natáčím zase přes... ještě jdeme udělat bloky. Vyloženě dokud to jde, tak budu dělat bloky. Tak. To pér, jestli mě ještě jednou letí do záběru, tak ho asi zabiju. Hele, dva staky a měl bych sem další stakou bloků. No, uděláme si takhle, že to máme přesně na dva staky, jo.
16. A stačí, tak. To je jako kambo, nějaký uhlí. Hop, hop. Tak pojď. Pravděpodobně možná budeme s tím ještě dělat tady ty jeskyně. Bych to tak viděl, tak. Já už se tady bá chodba, jak jsem tady dělal předtím tu díru, koutka voka, takže když má dáme zamy. Já protože tady všechno tak velký, můžu mi tady doříct. Protože tady všechno tak ohromný. A jo, asi zase udělám můj stream sobotu. Teďka na to asi natočím ještě pozvánku. A půjdu udělat live stream. A půjdu ještě vytvořit událost. A to vlastně stejně si takovou jednou upsal do rozpisu, čili on by ten live stream měl být. Vlastně psal, že ještě vlastně musím natočit tu pozvánku a ten live stream, no nic, tak to natočím teďka. No, až natočím tady ten díl, což byl asi každou chvíli, jenom tady to ještě dotěžím tady tu chodbu a... Jo, tady jsem se kopal nahoru, takže... Ha? A teď si potom pamatuju, že musím jít tam tudy. Z takého díla, já to tady pro dnešek ukončím, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte ho ohodnotit, aktuálně tam máme natočeno kolik? 40 minut, čili já doufám, že se vám to líbilo, a nezapomeňte se tady přijít podívat na livestream, bude teda tuhle tu sobotu, takže se na to můžete těšit a já se vám tady pro dnešek loučím, děkuji vám za shrnutí a zase někdy, ahoj.